Tak vás vítáme u hub. Tady jsme našli jednu babičku a jdeme dál se podívat. Tady máme další. To jsou tady druhý, tady je třetí. Nepak jsme viděli dalšího. Tamhle a tamhle. Tady máme další babičku. Tady je taky babička. Tady je taky babička. A tady, hle, to otočíme. Máme další babičku. Takže samý babičky, ale děda žádnej. Tak jdeme dál. Tak tady maminka našla další babičku. Tady jedna, druhá, třetí schovaná. A tady čtvrtá. Tak když si budete ptát, kde rostou houby, tak přece v lese. A v nejlepším takovýmhle koridu. Krása, nádhera, je tady ticho. Takže krásný den, jdeme dál. Tak tady jsme našli další houbičku. To není prašivka. Krásná houbička, nádherná, no jo. Zpívá úplně s tím stromem. Jo, přesně tak. Tak si to vem, můžeš to očistit. Žába, jo. Tak, tady jsme se dozvěděli, že tady máme houbu. Tak jsme jdeme. A to bylo čeky zase, jo. A tady máme žabičku. Tady... Tak si s ní zaházíme žabky. Jo, na rybníku žabky, vidíš to. Takže jdeme dál. Krásná příroda. Tak, tadyhle náš pes Jackie našel houbu. Takový hledač. Tak, tady máme houbičku. Taky vytáhněte, kuci. Kde spodá? To je velký úlovek, bude dobrý řízek. Takové, ale trochu plesnivý, škoda. Máš malinko. Tak. Kaž? Jste potřebovali, máme tady jednoši. Nepatrně. Ostry. To se okrojí. Hlavička je čistá, má pěkný úsměv tady. Tak, anténa se očistí. Tak. Asi největší houba dneška. To je pravda. Jo, červová. Tak jo, odhodně nohu, uvidíme nožička. Čekej. Bacha na prstíky. Tak ty to otoč. Žabiček je hodně. Ty jo. Rozříhne by si mi na půl. Jo, na půlku, no. Počně ten druhý nůž. Ano. Tak, krásně noha. Velká. Ale červavá. No, podrž mi. Nožičku asi jen má. Se podíváme z půlky. Třeba nic bylo. Mm. Ale jo, to tam okrojte a to bude dobrý. Takže. Tam vidím další houbičku. Tak, terhlec máme, krásnou. Všechny mají své kouzlo. Tak, kluci, tady hled. To je babka? Ne, prubáček. Tak, a jdeme dál. Tak, tady máme další houbičku. Taky vezme, ale tentokrát velký hlozným. Tak, co si nám tady ukáže? Dírky v sobě má, ale to si asi, to asi bude jen stát. Ou. Tak, neskoro jít na půlku, Gabiku. Jak je suchá, tak to nejde, musím ji zlomit. Jo, máme hrozně vlastní nože. No, asi ne. No, tak ji trošku okrájíme a bude dobrá. Jdeme dál. Tak jsme si udělali siestu. Maminka pekla včera buchtu makovou a s hrozninkama. Opravdu je to výborný, mňamózní. Tak a už ji papala. Se podívejte, už je to okousaný. Ani vám nenechala, že se nestydí. No a tady jsme na stromě našli meluna. A rovnou jsme si ho už nařezali. A je výborný. No, to lidi všechno nechávají na stromě, naštěstí. Tak, a jak tady sedíme, tak jsme tady našli jednu houbu, to je podubáček, a tady je druhej. No, aby to nebylo málo, tak jsme našli takový velký les, a to nekrásný. Takže jdem si dát siestu. Tak, tady máme další úlovek. Ukáž. Jo, babička. A je hezka. Jdeme dál. Tak, tady jsme našli další houbičku. Tak. Dám, nemáme taky. Tak jdeme další. Nakonec mám třeba tuhle tu z těch dvou. Je, uši upadla hlava. To je z mě uši, tyjo.
Je. No jak to se dělá? Jsem ti rozměl uši. Dává jsem říkat. A ty jsi říkal, uši upadla hlavička. Hlava. Dáme tak, dole. Tak. Tak takhle jsem tu další. Hlavičku. No. Už je trošičku rozpadla. Je okousaná, no. Gabík už je okousal, ale jdeme dál. Tady máme další babičku. Tak ukáž, jaký máme kořínek. A červifí. Červifí a červi. A je červivej. Takže jdeme dál. Tak, tady máme další, jsme našli. Tak, Gabík vytáhne. Tu je díře. Naše si tam asi nebyly. Veliká. No. Veliká tak. Nožička. Krásný. A pěkně špinavá hlava. Tak, to jsme našli. To je krásný dírce, co to byla. Gabi dočistí svoji nohu. Asi bude po druhý sekaná. Mají celou od hobby. Asi bude znovu sekaná. Asi nabrousím nůž speciálně. No, tak. Tady budeme krát sekanou. A jdeme dál. Tak, tady maminka našla hobu. Já. Tak maminka já našla hobu. Já! Tak já to říkám. Krásný. A vypravič to našel. Krásná nožička. Trošku červavá. Ale dobrý. Ukáže jí čepičku. Vidí maminka. Pěkný, pěkný. Bude dobrá. Tak jdeme dál. Tak maminka našla hobičku. A když si našla, tak si hezky očistí. Tak, ukáže hobičku. A slimáček nám ji trošku odlabal. Ale jo, nepatrně. Tak jo, takže jdeme dál. Tak, a tak jdeme. A najednou druhá polovička vidí babku. Já jsem furt vyhlížel a nikdy nebyla. Ona batajlec, borůvčím se válí, chudinka. Taky máme tady, taky utrhneme naši babičku. Jo, je krásná, se směje. Možná červík tam na mě mrknul, ale možná bude dobrý. Tak uvidíme, co na to řekne mladší babka. Tak, je tam nějaký bubáček? Jo, nepatrně, to nevadí. My máme rádi maličko, tak jdeme dál. Tak, tady našla maminka houbičku jednu. Nikýsek. Tady si Gábíček našel. A další našel tatínek. Ne, to nic. Tak. Tak můžeš, já už jsem ji nechtít také znamil. Jako jsme mám rovnou dvě. Rovnou dvě. Vypadají velice dobře. No, vypadají dobře. Větší. Strtneme blásky. Nádherný, nádherný. Tak jdeme dál. Tak, tady máme krásné houbičky na pořezu. Jsou opravdu nádherný. A tady opodál jsme našli odubáčka. Je, to je taky ještě malý prdlík. Koukejte. Toho tam nech. Vem tu velkou. Větší. Musím to si rád, tady ten malý. Ukaž. Zahodím velký. Nádhera. Nožík mám v kapse, nechci se mi dojít. Tak použijeme dýku. Tak, a nejčičunky, krásný. Tak, nádherný. Tak, pokud jsem došli, až sem jste došli na videu, tak doufám, že vás to nabije, pozbudí. Ono, někomu, kdo leží, je ležící, tak nic mu jiného nezbývá. Takže každá kapka energie lesní na videu pomůže. Kde máme houbičku? Trhne maminka našla houbičku. No to je krásná teda. Maminka taky krásná. Houbičky taky jsou krásný. Tak je vypáčíme nožík za furt v kapse. Ale a tam je má bráchu hezkýho. A je tam malinký. Tady hlec mamka nechala. No ten je krásný. Tak ukáž kapku. Oh no. Tak vytáhni tam tu houbičku. Jo, to se ještě dočistí. No je nádherná. Je to poplácat, tak po zadečku. Tak akorát.
akorát držák na sedačku. Podíváme se na Gabika. Tak akorát držák na sedačku. Ukáž. Taky červavý. To očešeme. Tak ukáž. Taky. Kápo. Ukáž maminko tamto, má dobrá. Je červavá. Má červavá, jo. Takže jo, takže za kolik jsme, za jak dlouho jsme nazbírali takový košiček? Hodinka a půl. Hodinka a půl. Takže jo, my vám přejeme krásný dny, ať jste hlavně zdraví. A mějte se krásně fanfárově. Tak. Pa, pa. Ahoj.